Před časem mi zavolal Martin Benda a poprosil mě, jestli bych vám tady mohl přednášet o poučení z krizového vývoje. Tak jsem si stáhl závěry, které byly vypracovány po 13. sjezdu komunistické strany. Udělal jsem z těch zhruba 30 stran elaborát tak na těch 30 minut a začal bych větou: přejdou léta, čas zahojí mnohé a přikryje jinými událostmi. Zůstanou však výsledky hrdinské a obětavé práce lidu, zůstane veliké dílo výstavby socialismu vytvořené pod vedením komunistické strany Československa, zůstane strana a tak dále. Určitě zajímavý dokument, najdete ho na internetu. Zaplať pámbu, soudruzi a nejenom v NDR udělali někde chybu. A díky tomu tady můžeme dneska sedět, díky tomu tady fungují naše firmy, funguje tady Palatinum a máme možnost se sejít a žít jako normální lidé. Než se pustím do přednášky jako takový, ne všichni úplně přesně znají Scania. Já bych možná se zeptal dámy nějaký, která... Můžu se zeptat, víte, co je Scania za firmu a značku? No. A blíž? Jsou to ty velký nesmysly, co nám někdy otravují život, tak tady taková malá připomínka. Teď už si to budete asi pamatovat. Ke Scania jako takový se dostanu, začnu sebou. Připravil jsem si pro vás 5 takových oblastí na úvod představení, moje představení firmy, vývoj trhu, branži nákladních vozidel a řekněme transportního biznesu jako takovou, jaká je tam naše strategie, protože jsem ředitelem poprodejních služeb servisní oblasti, jaký konkrétní aktivity jsme udělali v době krize a jaké plyne poučení z krizového vývoje. Ne toto, co jsem citoval na úvod. Začnu tedy sám sebou. Zdeněk Petrás je mi, nebo letos mi bude 45 let. To období 68. znám naštěstí tedy jenom z vyprávění, ale je to neuvěřitelný. Je to 40 let a je ještě hromada lidí tady ve státě, pro který je to pořád něco, co uctívají. Začal jsem pracovat, nebo celou svoji profesionální kariéru jsem zasvětil 4 kolům původně ve firmě Bosch, kde jsem nejdříve měl na starosti divizi automobilové diagnostiky, potom jsem řídil projekt implementace SAP v Čechách, na Slovensku, v Polsku a na závěr jsem byl vedoucím divize automobilové techniky. V roce 2002 jsem přešel do společnosti Denzel, která byla tady distributorem a importérem vozidel Mitsubishi. A od roku 2004 vlastně celou dobu jsem na funkci ředitele poprodejních služeb ve společnosti Scania. V současné době, ale k tomu ještě vlastně přijdu, jak funguje Scania tady v České republice. Pardon. Takže teď už víte, co Scania je. Scania je švédská firma s celosvětovou působností. Když se podíváte na tu mapu světa, tak dobře, nemůžeme mluvit o celosvětové působnosti, protože ze severoamerického kontinentu pokrýváme pouze Mexiko, nebo tu část Mexika. Scania z více důvodů se rozhodla nevstupovat na americký trh. Stejně tak, když se bavíme třeba o Číně, tak tam jsou různé aktivity, ale jediný náklad, který jako Scania je z Číny, je tamhle ten váš. Žádný jiný další se tam Scania nedělají. Pokud se zaměříme na Evropu, a když vidíte jet Scania tady po našich silnicích, tak je to auto, které bylo vyrobené buď to ve Švédsku, nebo v závodě ve Francii, nebo v závodě v Holandsku. To jsou 3 hlavní evropské závody. Kromě Evropy je velká výroba v Brazílii, která zásobuje, dá se říct, jižní hemisféru
Afriku, Jižní Ameriku, Austrálii, náklaďáky. V současné době máme zhruba 35 000 zaměstnanců, 1000 prodejních míst a 1500 servisů, kde jsme trochu specifičtí oproti jiným značkám. K tomu se ještě dostanu. Na spodní straně toho slajdu vidíte klíčové hodnoty, což pro někoho může znít jako klišé, ale já musím sám říct, jsem na ně velice hrdý a snažím se vždycky, kdykoliv se s kýmkoliv bavím, s nimi pracovat, protože to je skutečně to, co charakterizuje značku Scania. Zákazník na prvním místě, kvalita a respekt k jednotlivci. To jsou naše hodnoty, s kterými je Scania spojená. Díky tomu jsme prémiová značka, jednička na trhu. Pokud se podíváme na Scanii tady v Čechách a v regionu našem, vidíte Scania CER označení, což je Central European Region, zahrnuje Českou republiku, Slovensko a Maďarsko, tak ty naše aktivity lze rozdělit do dvou skupin. Je to prodej vozidel a autobusů. V podstatě Scania nejde do segmentu střední a nižší třídy dodávek a menších automobilů, ale dodáváme hlavně tahače nebo vozidla pro stavebnictví, průmysl a autobusy. Pokud někdo z vás jezdí ze Student Agency nebo je výdá, dá se říct, že na polovině vozů ta spodní polovina je Scania. Servis vozidel je druhá divize nebo druhá část naší společnosti a servis samozřejmě patří do prodeje. To, čím se lišíme oproti jiným značkám, je, že zvlášť třeba ve východní Evropě, ale poměrně už velkou část v Německu, Holandsku a dalších zemích, servisní sítě, velkou část servisní sítě Scania vlastní. Když si to promítnete v podstatě do automobilového průmyslu, do osobních aut, a potkali byste tady nějaký autosalon, třeba Škoda, tak kdyby majitelem toho autosalonu a servisu byla Škodovka, tak je to stejný to, co máme my vlastně v naší vlastní síti. To znamená, my nejenom vozy vyrábíme a prodáváme, ale v našich končinách velkou část servisní sítě i vlastníme. Tady ta zelená barva ukazuje region, kde máme smluvní partnery, kde nejsme my přímo, řekněme, pod jedním ičem, ale jinak vlastně servisní síť vlastníme a přináší nám to celou řadu výhod a možností oproti tomu, když máte pouze smluvní partnery. Jedna velice důležitá výhoda je, když se podíváme na to, jak by se nám poskládal obrat za prodej vozidel a za prodej servisních služeb, tak vidíte zhruba koláč v roce 2007, kolik dělal ta modrá barva sales, prodej vozidel, a kolik dělala servisní oblast v obratu a zároveň v hrubém zisku. Tam vidíte, že už v podstatě ty divize přispívají podobnou částky a servis dokonce větší částky. Budeme se za chviličku bavit o době krize a co krize pro nás znamenala a co vlastně servisní oddělení znamenalo pro značku Scania. Tady vám ukážu, jak ten koláč vypadal v době, kdy můžeme říct po krizi, nebo kdy krize začala pomíjet, kdy stále z hlediska obratu ten prodej hraje dominantní roli, ale z hlediska hrubého zisku, který se ve firmě vytvořil, vidíte, že to servisní oddělení bylo velice dominantní a v podstatě drželo firmu nad vodou, dá se říct. Takže je strašně důležitý, že ta naše aktivita byla skutečně založena nebo stála na dvou nohou, když ta jedna začala pokulhávat, a ne pokulhávat díky tomu, že bychom byli špatný nebo měli špatný výrobek, tak ten servis firmě pomohl. Jak se vlastně trh vyvíjel? Každý z nás tu krizi nějakým způsobem vnímal, věděl, co se děje v jeho branži a možná si ne úplně poskládal všechny souvislosti. Já se vrátím teďka o v podstatě 4 roky zpátky a tady na tom grafu vidíte, jak stoupal prodej nákladních vozidel Scania tady na českém trhu. My v podstatě stále držíme stejný podíl na trhu, to znamená, ta
Ty modrý sloupce, dá se říct, že zároveň reprezentují i trh, vývoj, prodeje nákladních vozidel, ty velké branže. A ty červené sloupečky v roce 2007 jsme předpovídali. To byl náš forecast do budoucna, jak jsme si mysleli, že se všechno bude vyvíjet, jak jsme vlastně všechno plánovali, jak jsme postavili servisní síť, připravili si kapacity s ohledem na to, co přijde v dalších letech. Co přišlo na počátku roku 2008, lze nazvat krizí průmyslu, nebo původně finanční krizi, která se přenesla dále, když zase pro nás velice jednoduchý příměr je Škodovka, když se vzpomeneme, jak zastavovala výrobu, jak propouštěla zaměstnance a uvědomíme si, kolik u nás dodavatelských firm je na automobilový průmysl navázaný, tak vidíme, co vlastně se dělo, nebo si můžeme vzpomenout, co se dělo. Došlo ke snížení, výraznému snížení objemu přeprav. Zároveň do toho se událo několik dalších událostí. Koruna posílila, celá řada českých přepravců má smlouvy dělány v eurech, nebo provozuje mezinárodní dopravu. Koruna pro ně byl velký problém. V té době kolegové naftaři začali šroubovat ceny, vyletěla cena nafty. A u celé řady dopravních firm došlo k výrazným problémům s cash flow, problémy se splácením leasingu měly výrazný problémy a bankovní instituty jim začaly krátit úvěry a nastaly velké problémy s financováním. Jak reagovaly dopravní společnosti? Logicky zastavily veškeré další investice. Auta, které byly připraveny na obnovu, musely jezdit dál, veškeré náklady se začaly redukovat. A když budete dopravce, tak je otázka, jaký náklady zredukujete. Máte vždycky na výběr celého koláče nákladů, kde zhruba jednu třetinu tvoří nafta nebo palivo, potřebujete. Další zhruba třetinu tvoří řidič, kterýmu když nezaplatíte, tak možná nějakou dobu vydrží, ale tu výplatu potřebuje a řidiče potřebujete. Daně zaplatíte, poplatky, který po vás chce stát, a většinou omezíte investice do toho, co pro vás není až tolik nutný, potřebný, a to jsou opravy, údržba. A pokud není velká poptávka po transportu a máte víc aut, tak docházelo k tomu, že třeba se dvě auta odstavily, vzali se z nich náhradní díly, použili se pro to auto, které jezdilo, nebo když bylo auto po bouračce, tak se jednoduše dalo do depozitu a vůbec se neopravovalo, protože nebylo potřeba a firma šetřila peníze. Takže firmy opravdu omezily výdaje na to, co bylo nejnutnější, údržba, jenom nejnutnější údržba, a všechno se směřovalo do budoucna. Jaký vliv měla krize na prodej vozidel? Tady vidíte, co bylo očekávání a jaká byla realita. Opět, tady jsou čísla nebo hodnoty Scanie, podobnou věc udělal celý trh. Vidíte, že my jsme se s prodejem vrátili někde na úroveň konce 90. let. Dneska jsme někde na začátku třetího tisíciletí, ale daleko od těch čísel, které byly předtím. A teď zase, když se podíváme na tu situaci, tady to je prodej nových vozidel z pohledu nás jako servisu, tak pro nás je strašně důležitá populace mladších aut ve stáří, dejme tomu 1 až 4 roky. Když si uvědomíte, kdo z vás má služební auto a kdo má privátní auto, kam s ním jezdí. Služební auto do značkového nebo neznačkového servisu? Značkový. Privátní, kdo jezdí do značkového servisu? Pánové dobře dělají, ale je velice mnoho zákazníků, kteří používají auto k výdělečné činnosti a hledají levnější cesty. My se snažíme jim to vyvrátit, já se k tomu potom dostanu, naučit je jezdit k nám, mít pro ně produkty a služby. Nicméně ta realita je taková, že z hlediska
stáří 1 až 4 roky a počtu zakázek nebo procenta zakázek, které se u nás v servise dělají, tak tyto vozidla tvoří zhruba 3/4 a vozidla ve stáří 5 až 8 let zhruba 20% podílu zakázek. Těch 5% jsou starší vozy nebo nějaké speciality, ale takhle to rozdělení je. A když jsme si na začátku nebo v průběhu toho roku 2008 uvědomili, co bude, protože jsme měli několik signálů a v podstatě mezi březnem a dubnem nám klesl prodej zhruba ze 130-150 aut měsíčně na 30 na jednou prostě a i míň, tak jsme začali připravovat plán, co se bude dít, možná by se dalo říct pozdě, to bude jedno z poučení krizového vývoje, ale snažili jsme se co nejdřív na tu situaci zareagovat. A na meetingu jsme zanalyzovali situaci, navrhli jsme nějaké opatření a řešení, domluvili jsme se, jak na to půjdeme a pustili jsme se do toho. Připravili jsme servisní strategii a pustili jsme se do ní. Ta servisní strategie pro nás je něco, tady to vypadá jako trojúhelník, já bych spíše řekl jako pyramida, kde máme jasný cíl, nebo jsme si stanovili jasný cíl a co uděláme pro jeho dosažení. Jaký je cíl našich firem, nebo co je strategie, co je úkolem našich firem, pane Hřezník, co je úkolem Shellu. Náš cíl byl rozumnej, ale co největší EBIT. I v té těžké době se soustředit na vydělávání peněz, jakými prostředky, jakými cestami je dostaneme. V podstatě to byla obrovská změna, která v technické organizaci, která do té doby pouze opravovala auta ve vědomí většiny kolegů vedoucích servisů a kolegů v servisní organizaci, najednou se měla změnit na to, že musí vydělávat peníze. Já se k tomu ještě dostanu. Měli jsme k tomu dva pomocné kameny základní, a to jsou zdroje, zaměstnanci, servisy, systémy, procesy, které máme, řekněme interní oblast, kterou sami můžeme velice dobře ovlivnit a změnit. A zároveň příležitosti, což je, dejme tomu, pro nás ta externí stránka zákazníci. Já je rozeberu všechny a začnu nejdřív tím cílem, vydělávat peníze. Jak jsem říkal, a já sám jsem technik, já jsem vystudoval ČVUT a vidíte, že vlastně celou tu dobu jsem pracoval s něčím, co je spojeno velice úzce s technikou, ale postupně jsem se nějakým způsobem měnil, vyvíjel a něco podobného dnes žádám a snažím se od našich kolegů, což většinou jako vedoucí servisu si projdete podobnou nějakou historii, že začnete jako mechanik, nebo jste vyučený a nakonec skončíte jako vedoucí servisu a někdy tam musí dojít k tomu zlomení a dívat se na servis jako na biznis. Samozřejmě zákazník, spokojenost zákazníka, poskytnutí služby, technické znalosti k tomu patří, ale to, co je důležité, je to, co zůstane tady dole pod čarou. A pro celou řadu kolegů to bylo opravdu, ten přerod byl velice těžký. Proto si myslím, že u toho cíle je strašně důležitý ho jasně definovat, vysvětlit, školit ty lidi, protože když se začnete s někým bavit o EBITu, tak tady asi, nebo o výsledku čistým zisku, tak tady asi není problém se o tom bavit, ale když potom jdete níž, tak vás překvapí, když se vás prodejce zeptá, co je to marže vlastně. A takovýhle věci, možná si to někdy vyzkoušíte u vás ve firmě, nechat je nějaký základní věci spočítat, dost často nastanou nepříjemné překvapení. Takže učit, co je důležité, musíte si být jistí, že tomu porozumí, že skutečně vědí, co dělají. Samozřejmě k tomu patří motivace, pravidelná kontrola a vizualizace všeho. Já na to kladu velký důraz, v okamžiku, když něco někde takhle vidíte, tak je to mnohem jasnější, než když to číslo je takhle napsané. Takže vizualizace výsledku toho, co chci dosáhnout.
Jestliže se na tu původní pyramidu podíváme trošku z jiného pohledu té výsledovky, tak ty příležitosti je v podstatě ta horní část, obraty, marže a aktivity směrem k zákazníkovi. A ty zdroje a interní procesy jsou pro mě náklady, výdaje, to, co můžu nějakým způsobem omezit, optimalizovat, nebo se snažím snižovat, nahoře zvyšovat, tak, aby ten výsledek byl tam, kde má být. Takže stanovení EBITu a možná ještě bych se vrátil tady k tomu naučit pro školy. To opravdu jsme